Přátelé, úvodem si poslechněte krátkou informaci z domova. V Praze na Kavčích horách už je zima. Příšerná zima. Ještě, že jsme tady objevili tenhle ten krb, jinak nevím. Kde se tady vlastně vzal ten krb? Já nevím, vozejčka se v tomhletom studiu prej natáčí nějaká historická inscenace, tak je tady krb, no. Možná, že tu dekoraci ještě dneska využijeme, uvidíme. Čiže, ale je lezavo. Lezavo. Je lezavo, šíleně. A jak je tak lezavo, tak čím dál, tím více se slézáme u zdrojů tepla. No a když už jsme se tak pěkně slezli, proč si přitom nezaspívat, že? Máte-li, přátelé, chuť, i vy se teď doma sesedněte kolem krbu nebo radiátoru, nebo co to doma máte, a poslyšte píseň, kterou vám pro tuhle tu příležitost nabídneme. Je z našeho rozsáhlého písničkového archivu a poprvé byla v Hitparádě uvedena v roce 1981. Je to píseň, co mě učil Vaby Daněk, no a kdo ji učil jeho, to už si poslechněte sami. Málo jí a málo spí a málo kdy tě vídá, málo kdy si nechá něco zdát. Doma nemám stání, už od jarního tání, cítím, že se blíží listopad. Listopadový písně od léta už slýchá, vítr ledový přinesl je k nám. Tak mě nečekej dneska nikam, nepospíchá listopadový písně naslouchá. Chvíli stát a poslouchat, jak vítr větve čistí, k zemi padá zlatý vodopád. Pod nohama cinká to postrácené listí, vím, že právě zpívá listopad. Listopadový písně od léta už slýchá, vítr ledový přinesl je k nám. Tak mě nečekej dneska nikam, nepospíchá listopadový písni naslouchá. Dál a dál tou záplavou, co pod nohou se blízká, co mě nutí do zpěvu se dál. Tak si chvíli zpívám a potom radši pískám píseň, co mě učil listopad. Listopadový písně od léta už slýchá, vítr ledový přinesl je k nám. Tak mě nečekej dneska nikam, nepospíchá listopadový písni naslouchá. No, už od dneška za měsíc uzavřeme letošní 8. ročník Hitparády. Než vám představíme naše dnešní hosty, vrátíme se o 5 let zpátky. Takže toto jsou vítězové Galašarády 1980. Až se bude psát rok 2006, až se všichni přestěhujeme do obrovských měst, až tánící země kouly opředem, až budem pyšní na všechno, co dovedem, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti mají si kde hrát. Až suroviny budem vozit z města.
si kde hrát. Tak to byl katapult před 5 lety, no a toto je katapult dnes. Skupina, která letos oslavuje 10 let své existence. Toto je Olda Říha například, vedoucí skupiny, ano. Oldo, jaký vidíš rozdíl mezi tehdejším katapultem a nynějším katapultem? No já moc velký změny nepozoruju, spíš se změnila asi muzika dnešních dnů, protože nastoupily syntetizátory a komputery, ale abych se přiznal, nás tahle ta technická novinka vůbec nezaskočila, vlastně se nás ani netýká. Ano. No a co personální změny, jste pořád ve stejném obsazení nebo nenastaly nějaký změny? Personální změny, no tak s Jirkou Šindelářem jsme v kapele po celou dobu, kterou existuje. Trošku se u nás měnili bubeníci, ale momentálně u nás Jarda Kadlec, který s náma kdysi začínal, je vlastně zakládajícím členem kapely. Jinak v průběhu doby nebo existence s náma vystupoval jako host Ota Petřina na kytaru nebo Andy Seidel, ale to byli opravdu jenom hosté, základ té kapely je vždycky trio, tři člena. Ano, a co publikum? Pozoruješ nějakou změnu v hledišti za ta léta, co hrajete? No tak podle ohlasu publika na naše starší věci bych řekl, že na nás chodí skalní publikum. Ale samozřejmě, když se podívám z jeviště mezi lidi, tak jsem si všiml, že tam jsou i ty mladší, možná i jejich rodiče. No ale každopádně jako muziky jako takový hudby, kterou hrajeme, my chceme dát stále jako ten klasický rock, hard rock, nebo jak se tomu nějak říká. Ano. A to, od toho jako my nemůžeme ustoupit, protože to je vlastně náš výraz, náš přístup k životu. A taková hudba vám se líbí? Samozřejmě. A předpokládáte, že se bude líbit i jiným? Samozřejmě. No, tak ať vám to, Oldo, dlouho vydrží. Takhle hraje katapult dnes. Na boku chmíří polštáře, co prolezlo sypkem sepraným. Ty tak nespad, řekl bych, že jde o nářek. Slzy tečou zvaný, nezvaný. Krásy sedí si, noční můru slza vyplaví, a já z toho všeho píšu dopisy. Na čistý kraj novin jeden, že jsi moje od včera. Do sešitu, jak ti sluší, napize ta pápěra. O prokouslí jeřabině, co ti sedí na puse. O tvým těle a o mý vině, od tebe, že neuhnu se.
čistej kraj novin jeden, že jsi moje od včera. Do sešitu, jak ti sluší, napize ta papěra. O prokouslí jeřabině, co ti sedí na puse. O tvým těle a o mým vině, od tebe, že neuhnu se. Máš na boku chmíří z polštáře, koukám se a přitom ztrácím dech. Nechci být jen řádek z diáře, až po ránu spadnu dolů po schodech. Až po ránu spadnu dolů po schodech. Naše fiktivní reportáž z kouzelnického festivalu v Karlových Varech přinesla kromě překvapivých zážitků i sérii soutěžních písniček. Vy, kteří jste je před měsícem vyslechli a nebyli jste líní, poslali jste hlasy, my jsme je sečetli a výsledek vypadá takto. Každý nový song tam krásně zněl, na kůži jsem cítil každý decibel. Pódium jak kleň a nad ním jenom pár zaprášených žárů. Voda průzračná, jak láska má. Tak se na to podívejte. Mladý herec Sagwan Tofi naspíval první písničku ve svém životě a už je v tuto chvíli na třetím místě našeho hitparádového žebříčku. Takže do určité míry překvapení. Kdo nám napsal, ať teď dává pozor, kdo nenapsal, ochudil se možná o gramofonovou desku. Takže teď 10 šťastných výherců. Losuju, pozor, teď. První. Markéta Zilvarová, Lipčice. Druhý. Anna Formanová, Praha 6. Třetí. Karin Zelená, Okna číslo 2, okres Česká Lípa. Čtvrtý. Marie Trojáková, Staré sedlo, pošta Stádlec. Pátý, ale tady chybí, myslím, a. Tady není adresa, bohužel. Tak další. Takže pátý výherce bohužel nenapsal svou adresu. Ano, tak losujeme dalšího. Dalšího. Marcela Zouharová, Holešov. Šestý. Bohumila Průchová, Třebíč. Sedmý. Filip Trčka, Praha 4. Osmý. Pavlína Vltavská, Opava 6. Devátý. Simona Šenkyříková, ulice Palackého, Polná. A desátý konečně. Blanka Holubová, Sokolov. Nejprve tedy, přátelé, jako vždycky vítězná písnička minulého kola a pak už vás pozveme do našeho nepravidelného kurzu pro diváky začátečníky. A nevím, zda je noc či den.
Loumám ulicí a úplně sám. Postávám na nároží, hloupě vypadám. S tvojí fotkou poslední, kterou mám. Sedím v pijáku a z děje vůbec nic nevnímám. Řady dívek vedle mě, já nechci je znát. Metrem bez cíle marně, marně ti unikám. S tvojí fotkou poslední, kterou mám. Pláž prostřed léta, po tvém těle stéká. Ta voda průzračná, jak láska má. Cítím, jak voní můj dech, až to bolí. A ruka má je s tvojí spletená. Tvých vlasů příval, já líbal a sníval, co bylo, to se zpátky nevrátí. Ta pláž je teď prázdná, už víc dívka žádná mi nedá víc než krátká láska tvá. Roj zmuchlaný nošením po kapsách, s barvou vybledlou hladím tu tvář. Chodím před váš dům, jak blázen vypadám. S tvojí fotkou poslední, kterou mám. Dáš prostřed léta, po tvém těle stéká. Ta voda průzračná, jak láska má. Cítím, jak voní tvůj dech, až to bolí. A ruka má je s tvojí spletená. Tvých vlasů příval, já líbal a sníval. Co bylo, to se zpátky nevrátí. Ta pláž je teď prázdná, už víc dívka žádná mi nedá víc než krátká láska tvá. Otevíráme další kapitolu televizního kurzu pro diváky začátečníky. Smyslem tohoto kurzu je podrobná analýza filmových a televizních žánrů. Už jsme tady rozebírali žánr vědecko-fantastický, pohádky, dokonce nedávno western. No a dnes se nám jedná o žánr historický. Ano, i v té přepestré škále filmů a inscenací s historickou tematikou jsme našli takové mezírky, škvírky a skulinky. Dokonce bílá místa na pomyslné mapě historických témat jsme mi našli. Autoři nám totiž rádi píší o dobách, o kterých se toho hodně ví. A já si myslím, že my jako televizní diváci máme právo i na dobu, o které se nic neví. Teď máme na mysli konkrétně pravěk. Jenom si zkuste vzpomenout, kdy jste naposledy viděli nějaký film nebo inscenaci z pravěku. Nic, že jo? A tak se ptáme, což pak pravěký člověk nestojí za umělecké zobrazení? Nevíme, jak komu, ale nám ano. Podrž to. Tak.
Na mamuta políčeno? Políčeno, políčeno. Tě Bůh čendo. Tě vidím. Tak. Ach jo. No ale ty, jak vidím, si ještě jiskérku nevykřesal. Buď se z toho teda oheň vykřesat nedá, anebo máš nějaký nešikovný pazoury. No, ty pazourky myslím, no. Hele, jestli nevymyslíme oheň, tak jsme v čoudu. A co je to čoud? Ja, to je pravda, že jo? Když neznáme oheň, tak nemůžeme znát ani čoud. No jo, dobře, ale v čem my teda budeme, když ne v čoudu? Já bych řekl, že jsme... V pytli. V pytli taky mě to teďka napadlo. Že jsi to chtěl říct? V pytli. Když neznáme oheň, tak jsme v pytli. Je tady v jeskyni tma jako... A pytel my známe, tak co bysme nebyli v pytli. Čověče, brecha mezi dva šutry, to je for. Já. To je placatá. A už je ziva, ti řeknu. Velká ziva. Fouká to, no. Fouká. Fouká ze strnišť. Za chviličku bude padat sníh. A zase budeme lyžovat. Co mě to tam štiplo? Mestě jaka. Nějaká, no. Jo, jo. A víš, co já ti řeknu? Třetí hory jsou k lyžování jako stvoření. Zase ten sport. Co máš pořád s tím sportem? To máš od tý svý frajle, co? Frajle? No ještě. Sportovkyně je to, všestranná sportovkyně. Víš, co třeba ona dokáže? Ona dokáže na lyžích skočit z mamutího můstku. To dokáže. A mamut má můstek? Prosím tě, od kdy chodí mamuti k zubaři? Seš vtipnej teda. Seš ignorant teda. K zubaři, to je celý ten tvůj vztah ke sportu. Teďko, jak se jmenuje ta tvoje frajle? To já ti klidně řeknu. A jak se jmenuje? Ta moje ta frajle se jmenuje Sylvie. Svou denní trasu máš jen sport a pro mě času málo máš, málo máš, málo máš. Máš jen sport, ten vrcholový, já jsem vos, mě zas jen slovy příslib dáš, příslib dáš, příslib dáš. Jen kousek jít, jen se obejmou, nesmím chtít, to znám. Jo, s pěškyní, prý moc nadějnou, s tou trápení jen má. Moje, moje Sylvie, vím, že musíš jít tu spát. Naděje mám Sylvie, zas mi mezi starty chvíli dáš, chvíli dáš, chvíli dáš. Později jsme přišli včera, bum, a dnes už u trenéra průšvih máš, průšvih máš, průšvih máš. Máš jen tu svou dráhu červenou, chceš zlatou se brát. Tam u bloků máš si vzpomenout, fandím a mám tě rád. Moje, moje Sylvie, vím, že musíš jít tu spát. Naděje mám Sylvie, on
Tak co, kamaráde? Chutná, chutná? Chutná, Cezare. Chutná. Hm? Proč nepřišel na oběd taky tvůj bratr? Byl zavražděn. No, tak si mohu vzít třeba svoji sestru. Byla zavražděna. No počkej, neříkej mi, že i tvoje manželka... Byla zavražděna. A po vraždě si je nechal ty, Cezare. Vím to. No he, jestli jsem to udělal, tak jsem k tomu musel mít nějaký důvod. Musel mě něčím rozlobit, rozumíš? Odmítli tvoje pozvání na tento oběd. No proč teda odmítli? Báli se, že tady budou zavražděni. A? Antika. Vyspělá civilizace. Rozkvět kultury i umění. Jenomže někteří tvůrci se nám snaží prezentovat antiku plnou vraždění, tyranie a krvesmilstva. A to je další náš otazník. Proč ten stereotyp? Což nelze i v životě normálního římského panovníka nalézt chvíle všední? Což se skutečně den co den zabývali jenom intrikami, válkami a spiknutími? Podívejte, všechno jde, když se chce. No a my vám chceme teď prezentovat jednoho takového římského panovníka v trošku jiném světle. Jako normálního smrtelníka, obyčejného člověka s obyčejnými starostmi. Báječná pochoutka. Hmm? Opravdu báječná pochoutka, Cezare. Doufám, že je to specialita tvé kuchyně, nadívaný bažant, zvaný sicilský ptáček. Tohle to je grilované kuře, zvané ksaverovský chcípáček. Tak mě napadá, už jsem se dlouho nebyl podívat v pískovně na přesýpací kalendář. Nevíš, kolikátýho to dneska sype? Dneska je sobota, 23. listopadu, 44 let před jejich letopočtem. Ale Cezare, dneska máš mít řeč v senátě. Pojď už do toho senátu. Počkej, co jsi to říkal? Že dneska sobota? Ano. Takže zítra je neděle? Ano. No jo, ale na neděli odpoledne já jsem naplánoval velký dětský karneval. Organizuje to vůbec někdo? Vzal si to dobrovolně jistý Herodes. Aha. Ten to zvládne. Ale Cezare, pojď už do toho senátu. Nešpěkej na mě pořád. Dneska na mě všichni spěcháte. No. A já jsem dneska nějaký špatný, není mi dobře. No. Tak ty, jestli ti na mě leze chřipka nebo co, tak se moc necítím, tak jako mě všude píchá ti. Jako když mě na nože berou. Aha, nuž, na ten bych málem zapomněl. Prosím tě, Brute, k čemu ti bude v senátu nůž? Abych jednou provždy zastavil rytmus tvýho srdce. Stojím vedle tebe, ale stále neslyším rytmus tvýho srdce. Po vlasech tě hladím, svými prsty hledám dál rytmus tvýho srdce. Sedím vedle tebe, už jsem trochu nervózní. Kde je rytmus tvýho srdce? Za ruku tě držím, ale vůbec necítím rytmus tvýho srdce. Vůbec necítím.
Řečeno, příznivci populární hudby si v historických filmech moc neužijí. Autoři těchto děl se dokonce ani nesnaží vylepšit své postavy láskou k pop music. A je to chyba. Pokud chtějí mládeži zprostředkovat historii tak, aby se o ní zajímala, musí tohoto klíče jednou použít. Jenom si zkuste představit, kdyby se mezi mládeží rozkřiklo, že v kinech běží film o Napoleonovi jako o zdatném kytaristovi, vedoucím rockové skupiny Patrlo. Nebo z řecké mytologie. Bůh Zeus se usadil na Olympu, protože byl fanouškem olympiku. To by praskala kina ve švech, panečku. To by byly rvačky volístky. Chce to prostě jenom fantazii a odvahu. Hraješ sice docela hezky, milý Leonardo, ale pořádnej hit už si nesložil ani nepamatuju. Tak nech ty sochařiny pořád, Michelangelo, a napiš mi nějaký text. Víš, že mě se dělá dobře na texty. No nedávno jsem ti přeci jeden text dával a moc se ti nelíbil. No protože to byl taky pěkný blábol, ale jak ono to bylo. Sixtínské kaply, poldové mě draply. Sixtínské kaply, poldové mě draply, no. Já vím, no. A víš, proč jsem to napsal? Protože mě tam opravdu draply. To jsem se tam muchloval zrovna s nějakou holkou, víš? No, neříkej. No, a vyril jsem tam do zdi ještě tak, jako že jí miluju. Takový srdíčko jsem tam ještě vyril. Představ si, že ty syčáci mě kvůli tomu nechali celou Sixtínskou kapli znovu vymalovat. Darebáci. A víš, že jsi to neproved špatně? Jo. Michelangelo, docela pěkný. No. A co tohle to děláš, co to bude? Tohle to? No, co to bude. Tohle to je socha Davida. Neznám. A vůbec pop music mě leze krkem. Stárneš, Leonardo, stárneš. A jestli chceš držet krok s námi mladými, měl by ses o tu pop music trošičku zajímat? A teď já se snažím. Dokonce jsem včera maloval jednu holku a ještě k tomu jsem o ní složil písničku. Poslouchej jakou. Jo. Přišla na mě druhá míza, může za to Mona Lisa, hej, ho, ho. Přišla na mě druhá míza, může za to Mona Lisa, hej, ho, ho. Aha. To je něco teda, Leo. No, to je opravdu, to je šlágr, světový šlágr. To se ti teda, dětku, povedlo. Jo, myslíš? No, já teda nevím ten obraz, jak vypadá, co jsi maloval. Tu, jak jsi to říkal, tu Monolízu. To asi nebude žádná sláva, ale tohle tě určitě proslaví. A to by mě, víš, co by mě zajímalo? Kvůli komu ty jsi v sobě dokázal zmobilizovat takovýhle tvůrčí síly? Kvůli komu? Kvůli komu, jo? Jo. Kvůli mně. Kvůli mně za
výborný nápad. Výborný nápad. Ožením se s vámi, madam. Ožením se s vámi, ale tajně. Vás už před dějinami utajím. Jo, tak to udělám. Já už nechci být taková ta historická postava, co je slavná jenom kvůli ženským. Aby se jednou říkalo Jindřich VIII. Jo, to je ten, co se dostal do dějepisu přes postel. Pěkně děkuju za takovouhle popularitu. Ne, já to udělám jinak. Jinak. No, je fakt, že 6x moje manželství už ztroskotalo. 6x. A vy budete, madam, 7. Jenže se to nesmí nikdo dovědět. Jindřich VIII. Anglický král. Slavná postava dějin, především však díky svým 6 ženám. Jenomže v odborných kruzích se poslední dobou vyskytují pochybnosti o skutečném počtu jeho žen. Historikové se v podstatě rozdělili na 2 tábory. Jedni tvrdí, že jich měl víc. Druzí naopak tvrdí, že jich měl ještě víc. Kolik jich měl doopravdy, to už je otázka pro mého hosta. Jaroslav Kunst, historik. Já jsem Kunst, historik. Ano, já jsem šípredaktor. Jak to tedy bylo s těmi jeho ženami? No i já se přikláním k hypotéze, že jich bylo víc. Takže 7? Přidejte. Jen se toho nebojte. Totiž historicky se prokázalo, že Jindřich VIII. Na sklonku svého života zavítal do Čech za jistou kněžnou, která žila pod Rychnovem. Máte asi na mysli Rychnov nad kněžnou, že? Ano, to je ona, to je jeho 8. žena. Aha, tak to je ta známá Rychnovská 8. Jenomže ono se dokonce proslýchá, že Rychnovská kněžna dala Jindřichovi 8. následníka trůnu kýženého. Je to pravda? Není to pravda. Podívejte se, jasně to popírají archeologické nálezy z Rychnova. Není to pravda. Ono se v Rychnově našlo něco, co dokazuje, že Jindřich VIII. Jaksi potomka způsobit nemohl? Našlo. Počkejte, ale to je přeci všeobecně známé, že on chtěl potomka. A já se domnívám, že v tomto smyslu přijel do Čech s jasnou koncepcí. Naopak přijel s antikoncepcí. Aha. To jsou tedy jenom dohady, které samozřejmě nic nedokazují. Jsou to spíše takové teorie. Ovšem, jak jsem se sám na vlastní oči přesvědčil, teorie, které mají velké trhliny. Mm-hmm. No, přátelé, sami vidíte, že naše verze Jindřicha VIII. Se opírá o zcela nové historické prameny. My neopisujeme od Shakespeara. Jdeme svou vlastní cestou. Jen kdyby to tak dělal každý. No a vám už poděkuju za rozhovor. Cože? Ale ne, to nemáte pravdu. Nejsem krutý, jak říkáte, má drahá. Tady vás musím maličko popravit. Teda chci říct poopravit. Kruťas, ne, to já nejsem. Já jsem jenom nešťastný chlap, víte? Nešťastný chlap, protože mám smůlu na ženský. Smůlu, kruci, písek. Já jsem se 6x v životě už spálil. Si to představte. 6x já jsem se v životě ženil. Takovej jsem byl vůl. K tomu korunovaný vůl, má drahá. Jo, jo. No, vidíte, já měl v životě už 6 tchýní, umíte si to představit? 6 tchýní. No, a přesto se chci ženit znova. Po 7. S váma. No, ale doufám, že už naposled. Co? S kým to tu pořád mluvíte, výsosti? A tak s kým? Tady se svou Mášou. Já vím, to začalo tím, že šel jsem náměstím se svou Mášou, svou láskou. Dál kousek byl sad a soumrak už pad a já chtěl blíž se znát se svou. Jak se ptá, jestli smí.
můj přítel se smál, tak nedojdeš dál, prý, abych líp to hrál se svou mášou. Spoustu